Tak a už mě tady máte zase. Mě se jen tak nezbavíte. Zraji vás youtuberka Inade, kterou jen tak něco nezastaví. Ježišmarja, přežili jsme opravdu příšerný týden. Příšernýho vedra, kdy se člověk ani ve vodě neschladil, protože voda byla vyloženě jako kafe. Ta sem měla 20 stupňů. Ještě něco málo z chronik Inade takzvaně, než se vrhneme na menší rekapitulaci, co se vlastně minulé dělo. No v úterý mě nejeblo, protože jako což o to? Vevnitř, jak jsem si v Tesku zařizoval takzvaně tu brigádu, prostě teda ne takzvaně, proč to vůbec používat, když to tam nemá to slovo vůbec co dělat. To by bylo jakože, jako, jakoby, tohle by jde na stejno. No prostě vyplňování předpředele papíru, už prostě, že si pak přijít ten v úterý podepíšu smlouvu a takhle, takže prostě bydliště, na tom narozeně a ten si všel jakýž kujoviny. No ale pak vylezu a prostě ďaha do ksichtu, no to je prostě vždycky super, že vás to úplně vpálí do ksichtu, plná bedra. Takže já takový to, prostě ježiši maria, to jsem tam měla radši zůstat, ne, budu čekat, až se ochladí, to bych taky mohla čekat, bůh ví dokdy. Já už taky normálně mě zmáhala touha, jako vyprnul se na to a prostě to video nenatočit, tak kašlem na to, ty vogo, ne, že jo. A pak ale žádný takový povinnost volá, tak jdeme taky na to, ale minule nás právě zastavila jakási minihra. Teda hádanka, dostali jsme se sice do toho, jak se tomu nadává, jo, do té knihovny, zastali, ale právě nás zastavila ta hádanka, která jaksi nějak tak jsem koukala, pořádně asi nefungovala podle toho návodu, nebo já nevím, a žádný účinně sebe nespat, jako já nevidím žádný důvod, proč bych se jako za to měla stěn, nebo z toho dělat bůhví jakou katastrofu, nejsem jediný člověk, kterýmu se to stalo, že prostě to musel takhle zdát do dalšího videa. Říkám, nám to vůbec nebude vadit, protože ta příští úroveň, i když je sice akční, je krátká. Já vím, co mám dělat. Tak jak pa to bylo. Já si nějak tak pamatuju, že anděl má čumět dozadu. Prostě z toho návodu, co jsem koukala. Já bych asi musela začít znova. No já se na to stejně musím zmáčknout chtě nechtě. A pták by měl být taky dozadu, což mi rušil Maria, proč se musím koukat, když to vím. No, protože Bon to jakoby neví, to je právě v tom ten problém. Okay. Já doufám, že to půjde, protože jako jinak budu muset natáčet zase opět od začátku, takže jako by to asi jakože nebylo tak tragický, ale nemáme na to celý den. Nesekej se. Nesekej se, to taky hrozně miluji, když se to začne sekat. Hlavně při natáčení, že jo? Takže pták dozadu. Ano. A teď buď kráva doprava, ale v doleva nebo v obráceně. Takže teda lva zkusím doleva. Ano. No, that's not right. Ne, takže když říkáš, že to není správně, tak doprava asi. No, takže lev doprava, počkej, jak mám teď lva? Lva mám doprava, kráva musí být doleva. Ježiši Maria, no jo, musí být tu krava. No, a hele, jak to najednou jde. Já říkám, ten pták měl být původně prostě dopředu. Já vím, že měl být návodu dozadu jenom anděl. Já říkám, nebudeme to řešit, už jsme se... No je dál, ale za chvíli tady máme zase opět nějaký ukecávačky okolo. Takže musíme být napřímo, takzvané na příkladu. A je možné, že se nám to mezi tím ten emulátor tak krásně do té doby updateuje, že to budeme moc rád normálně tady. Říkám, když tak mám ještě založit notebook. Je to jakože fachalo teda víc. Já chtěl vzít poklad. Tak tohle vypadá nádějně. Necháš mi se podívat? Na. Dobrá. Vy dva tu počkejte, já to zatím omrknu. Tak moment, přece tam nechceš jít sám. Jo, Romanovýma lidma si to tu jenom... Jasně, jeden ale udělá menší rozhodu než tři. No tak, nic se mi nestane. A vy tu budete v bezpečí. Vždyť jen o tomhle myslosti... Dobře, vem si a nechávej jim na 13. Jsem kanál, ten nepoužívá. Jsem ve spojení, máš to mít. Zavřete to, počkat, co? Nejte, buď opatrný. Come on.
A lidi, to jsem vždycky. No to vidíme. Tak to jsem vážně neviděl. To je kráva. Že se tady nějak ztratila v překladu. Ztracena v překladu. No, takže ty tady má jako ještě tu 14. úroveň. Nesekat. Land of the to není moc OK. Nesekat. Co je zase tohle? Ale nějaký vandrák, vandraj. Kudy kam? Fakt bych jako prosil zase nesekat. Tak když jsem se pokoušel a pak po tom, co jsem to minule vypla, udělat to, jak se sakra má udělat ta minihra, tak se mi to mega sekalo. Pak se to teda odsekalo, ale teď se to zase seká, což není asi moc dobrý znamení. Ale... asi to budeme muset nějak... doklepat, přetentovat, překousat. Já to jinak nevidím. Na to, že se to updateuje, tak by to mělo běžet líp a ne hůř, že jo? Je. Pozor. Tak, utni mi tam. Ne. No tak, a on se mi tu fakt seká jak kráva, ale... Ježiš, má ten blbec teda jizr. Já házím granát, což jsem nechtěla, protože se mi to mega seká. Můžete mi říct, kde je problém? Tak já tam musíš jít k němu. Kde je ten zbytek? Já ho slyším a nevidím. To asi byl něco. To tady. Tyhle zvá. Ještě on je tam ještě další a mě se to seká. No tak to aspoň neříkej, to vidíme. Ještě zmetku. Možná to o to bude trvat bohužel díl. Ale... jako... sadět. Já se tady vždycky modlím každým krokem pomálu. No a to nejsem pobožná, ale... jasně. Tohle prostě nemůže jít normálně. A proč to zase šlo normálně, když jsem to hrál jen tak? A tak. A nějak mi bolí pravá ruka, nevím proč. Tak jeď. A radši rychlejc, ať nám to zase náhodou nesjede dolů. To se tady taky stávalo. A stává a stávat bude. Ježišmarja. No ještě bude větší Ježišmarja, protože my jsme neskončili. A teďko nevím, jestli to mám říct zleva, zprava, nebo odkud mám pálit. No tak. A mi tam zalez. No to už asi nevyleze, co? Já tady tak jakože úplně nechci hned rozpoutat nějakou bitku nebo něco prostě. No tak co se právě teďku stalo? To si mě všimnu! Co se stalo? No ty rovně něco se stalo, chcípli jsme. No tak tohle nevyšlo vůbec. Musíš po lízru. Nože já musím asi blíž, tam nedostřelím, co? Nože já tam nechci, ale... Co je zase? Mně to zase nejde. A já se teďko nemůžu jakože moc nervovat. Protože víte, co by pak se stalo? Bylo by větší vedro, než je. No bezva, další problém s vodolečem. Bezva, mám toho zmetka, co tady nejvíc dělá problémy. Teď je tady další s laserem, jasně. Myslím, se počítá samozřejmě. No jak tam zaskočil? No to byl snad dobrý. No
Dobrý, mám. Čekám na zabarvení, abych mal si mu tamto vlevo. Aspoň se to už zaplet pamuk neseká, to je aspoň taky dobrý pozitivo. Přestaň mi dělat ty přemety. Že to se nám tady vůbec nelíbí. Zase počkat. Nikam se radši nehnat. A tady je nebezpečná situace. Tak jo, vyřeš tohle, je vyřešen. Krásně do kabule, no, takhle se mi to líbí. Sice jsme dvakrát na začátku chcípli, nebo třikrát, zase se v tom ztrácím. Ale teď už by to snad mohlo být dobrý. Já vím, leze mi tam další. To mi nemusíte zase tak říkat. Krásná trefa. Opět krásně. Teď se radši přemístíme. Musíme využívat prostoru. Krásně, bezva, bezva. Tady musíme pryč, protože tady máme bombičku. Vylez. Vylez. A když už využije toho, začínáme mít dost, že se nemůžeme trefit, tak není nejsnadnější způsob, než opatrně doběhnout za ním. Už? No hudba pořád hraje, takže jako... Ne, už dohrála. Tomu se mi asi trošku sekla. Prej, co se mi sekla hudba, nebo co? Tak jo, a teďko vím, že mám ty dva zvony prostě nějak to. No, tak takhle. Dobrý. Zase, začátek někdy kolikrát rozněj, pak už je to nakonec, tak se to rozjede a dobrý. A tohle si musím nechat, ten scén. Co pálí víte, no. Říkám, Kalašnikov to asi tak úplně nebude. Tak mě když tak neto, neukamenujte takzvaně. Přijde se v těch zbraních nějak extra neznám, tím se nebudu tajit. Ale musím říct, že jsem se v příštím levu celkem sekla, protože prostě nějak pořádně nevím, kam mám skočit. Co, to bylo jenom na jeden záchod. No, to mi povídej, že se ušuje. To mi říkáš něco novýho. Další. Říkám, ono je to hned jinak podívaná, když to vyloženě člověk umí hrát. No to má pryč, já musím nahoru víc. Teď se mám, mám řekla, že musím na záchod, no tak to ne, jako. Dobrý. Kde? Neboj se, já si tady pro tebe dojdu. Jo, máme. A se šupejíme dál. Nám to tady netrvá 100 let. No tak co je? Jo, překlad tady mám co nevidět. Zase trošku delší, než by musel nutně bejt, ale... Co zbývá? Jako teďko, jak mi tady před chvíli proběh ten update, tak jedinýho novýho, čeho jsem si všimla, co tady de facto novýho je, tak je to jenom změněná grafika písma. Když máte odmáčnout to X-ko a spustit to, no. A jinak vlastně nic, takže jako nic, co by nám nějak výrazně mělo pomoct. To je naprosto nepřijatelné. A co jsi ode mě čekal, Romane? Mí chlapy jsou tam masakrovaní. Nechce se jim věřit, že by jeden člověk zlikvidoval celou skupinu. Že to sakra, ale není jenom Drake. Říkám, že ten ostrov je prokletý. Tak to by stačilo. Vymte si své primitivy a zmizte.
You tak moment, takhle se mi nezbaví. Družíš mi podíl z toho zlata. Eddie, tvůj podíl se odvíjel od schopnosti plnit mé úkoly. Ujišťoval jsi mě, že Drake je zatčený na ostrově zabezpečený. To jsem samý keci, Romana, a ty to dobře víš. Tvou jsme už skončili, pane Rajo. On tady na nás toho hází. Jo, zase něco metá v té své řeči, jasně. Připomeň mi, proč jsem se měl takového povrčivého idiota. Chtěl jsi někoho levného. Chtěl tedy skutečně odpovídá kvalitě. A co ty, Navarro? Jsou už za ty peníze, které ti platím? To jeskyně tu někde je, tím jsem si jistý. To si souvanu můžeme věřit, což nemůžeme. Žid ví, že když nám bude lhát, tak ho zabijeme. To je hloupost moc, že ví, že ho zabijeme, jakmile najdeme poklad. Jizo, nevzal ti říká nám pravdu. Vážně, Navarro, občas si říkám, že jsi musela nechat mozek v těch slamech, když jsem tě našel. Potřebuji jenom trochu víc času. Honda za tím tím pokladem mi zatím nadělala víc potíží, než za co ve skutečnosti stojí. Ušuji vás, že Eldorado je cenější, než si vůbec dokážete představit. To můžu jen doufat. To jako, kouká být prostě. Já musím zavřít to v okno, protože jako tady je hrozný kravál při tom překladu. Ale už ani nebude, takže je to asi jedno. Počkej, co, to myslíte tady, že... Už je tady jenom pár kroků a konec dalšího levelu. Půjde dál. Tady schody. No ne, ono to tak jednoduchý nebude. Tady se nám nechce obejít textura, ale to je tak menší problém. Ale tady bude zase problém s dveřma, jak to známe. Jo, oni nás nechtí pustit ven. Já nevím, jestli mi víc vadí ten ovladáč nebo ten emulátor prostě, těžko říct. Ale ne, já si říkám fakt jako nebudu rozvoňovat, nebudu se vytáčet. A šu ven. On teď se klidně zavře, teď je to jedno. Teď jsme už tady. Co už? To bylo takhle krátký. Já bych nejradši šel dál, jak mě to láká, ale bohužel. Musíme čekat do dalšího týdne, jak je tomu zvykem. Žádný takový to, pak bych se moc rozdělala, najednou bych dohrála potom taky celou hru, to by taky se mohlo stát, že bych byla jako fakt hodně šikovná. I například, že bych to vytáhla z ruky takhle po se. Ale říkám, kde pápek by najednou koukala, že to, že už tam musím dát druhý díl a pak jej. Říkám, je to nějak takhle, tak to taky tak bude, jak to bylo doposud. Takže nazdar a uvidíme se příště a já jdu mezi jim trénovat, aby jsme věděli, kam co máme vlastně jak dělat. Takže nazdar.